Tohle byla velmi dobrá asistence od Pedro, netrefil. To nevadí, Hradeští si to na doskoku pohlídali, mají možnost druhé střely a tentokrát Peďa dá. Rozhodl se vyhodit na úplně volného Dereka Hence, který ale nedal za tři body a tohle je krásná přihrávka na úplně volného Filipa Halméně. Láďa Pecka se netrefil a Hradeští jsou opět u míče. Tohle byla velmi dobrá přihrávka od Petra Sedmáka na Pavola Lošonského. A Lukáš Kantůrek má možnost teďka organizovat útok hradeckého týmu. Ondra Peterka úplně volný na trojce a dává. Na druhé straně jsme si pohlídali útočný doskok. Máme možnost opět navýšit rozdíl ve skóre. Tak Dalibor Fajt krásně prošel mezi hradeckými hráči, ale netrefil se a my opět jdeme do rychlého protiútoku, který byl zakončený. Teda, tohle udělal dobře jak Peďa Stamenkovič. Možnost opět rozdíl ve skóre navýšit. Nemanja Bareš to vzal celé sám na sebe, ten útok dává koš. A tady to Spencer Svejsar úplně nedobře přihrál, získal to Nemanja Bareš a za tři body střílí a dává Peďa Stamenko. Se mu to tam trochu vykroutilo, nedal. No. A Jirka Šola zůstává úplně volný v rohu na trojce, což je jeho nejoblíbenější pozice. Asi vezme na sebe, no ale tam to vypích Jirka Šola. Nakonec toho je ztráta a rychlý protiútok pro Hradec, který zakončuje Nemanja Bareš neomylně. A na to Čonský se málem udribloval, ale naštěstí to skončilo dobře pro hradecký tým. A Ondra Peterka opět dává za tři body. Tam stačí jeho šestá trojka, 18. bod. Ať si myslím, že to... No a tady Petr Sedmák zůstal úplně sám. Tak si to vychutnal a úplně nevyplácí, on to většinou nějak jako zvládne odehrát a teď sám a no, to byl úplně volný Ondra Peterka a opět dává. Peťa Stamenkovič to hodně drží a vezme to asi na sebe, je. To se nepovedlo, Jirka Šovola ještě a dopíchl to tam Pavol Lošonský, tak trochu. Naštěstí se Jirkovi Šovolovi Filip Haleda dobře ukázal. Peťa Stamenkovič to asi vezme na sebe a výborně to udělal, výborně to udělal. Výrazné číslo počtu bodů má...